Ahoj, já jsem Drufax, vlastním jménem Lukáš Kozmer a odteď vás budu provázet expresem. Doufám, že na vás nebudu působit jako zjevení a že chvíle strávené se mnou budou pro vás příjemné. Přestože prázdniny už skončily, události pražské integrované dopravy rozhodně nekončí. Tramvajové změny už proběhly a ty autobusové jsou naplánovány. Takže se rozhodně nebudete nudit. Jdeme na to. Jako vždy začneme nejprve výlukami. V srpnu jich proběhlo více, ale vždy jen malého rozsahu. První z nich byla u Právnické fakulty. Týkala se pouze linek 17 a 53, které byly jednoduše odkloněny přes Mánesův most a Malostranskou. Kvůli uzavírce celé silnice však musela být odkloněna i linka 207. Ta byla ve směru na Staroměstskou vedena po Nábřeží a ve směru na Žižkov jela taktéž po Mánesově mostě a přes Malostranskou. Důvodem této výluky byla oprava tratě menšího rozsahu. Druhá výluka proběhla u Prašného mostu. Zde byl opravován povrch silnice v prostoru zastávek. Linky 1, 18 a 25 byly odkloněny přes zastávky Královský letohrádek a Pražský hrad. Pro všechny linky projíždějící ulicí Badenyho, včetně odkloněných linek 1 a 25, byla zřízena dočasná zastávka Hradčanská v této ulici a zrušena zastávka Chodkovy sady, která by jinak byla moc blízko té dočasné. Autobusové linky obsluhující zastávku Prašný most musely zastavovat v silnici místo v pravidelné tramvajové zastávce. A pak tu byla ještě jedna výluka, pouze jednosměrná. A to v úseku od Strosmayrova náměstí k Nábřeží Kapitána Jaroše. Linka 8 byla odkloněna přes Malostranskou a linky 17, 24 a 26 přes Lávkův most. Linka 17 navíc přes náměstí Republiky. Náhradně autobusová doprava zavedena nebyla a v opačném směru jezdily linky po svých pravidelných trasách. Důvodem této výluky byla výstavba rychlostní výhybky na křižovatce u letenského tunelu, díky čemuž jsou rychlostní výhybky v Praze už 3. Tramvajové změny v Praze proběhly. V minulých dílech jsme vám je prezentovali a nic velkého se tam nezměnilo. Jenom ještě došlo k úpravě některých parametrů provozu, jako například celotýdenní provoz linky 13, provoz 11 o víkendech ve standardních intervalech v prokladu s 13 nebo provozování 5 o víkendech taktéž pouze ve standardním intervalu, nikoli v polovičním. Jinak je vše tak, jak to Ropid odprezentoval již v červnu, takže doufejme, že si v linkovém vedení najde oblibu co nejvíc cestujících. Na konci srpna Ropid konečně zveřejnil i plánované změny autobusů, které proběhnou v říjnu. V oblasti Čimic, Ďáblic, Proseka nebo Letňan dojde k některým poměrně výrazným změnám, jako odklon linky 136 na sídliště Čakovice, odklon linky 183 k vozovně Kobylisy, prodloužení linky 152 na Českomoravskou a její celotýdenní provozování, nebo zavedení nové linky 145 z Kobylis po stávající trase 183 na sídliště Čimice. A mnoho dalších úprav. V oblasti satelit dojde ke zrušení linky 186 a celotýdennímu prodloužení linky 201 na Černý most. Linka 386 bude přečíslována na 396 a prodloužena do Hloubětína. 202 bude přesměrována do trasy přes Miškovice k nádraží Kbely, 159 zrušena, 140 prodloužena do Miškovic a linka 158 zkrácena do Letňan a odkloněna do Třeboradic na místo linky 110, která už bude k teplárně Třeboradice jezdit přímější cestou. Také v oblasti Krče, Záběhlic a Jižního Města proběhnou poměrně výrazné změny. Například bude obnovena linka 154 v trochu upravené trase koleje Jižní Město až Strašnická. Nebo 196 bude trvale ukončena na Kloboučnické, o víkendech už na Kačerově. Stávající málo využívaná a velmi nepřehledná linka 293 bude zrušena a nahrazena novými minibusovými linkami 117, 203 a prodloužením linky 138 přes Starý Spořilov k nemocnici Krč. Nejvyšší čísla městských linek budou přečíslována. Linka 273 na 141, 291 na 148, 295 na 166, 296 na 224 a 297 na 155. Je to kvůli výhledovému vyčlenění vysokých čísel řady 200 pro školní linky. Skupina Arriva koupila za celou dobu po celé České republice mnoho dopravců, jako například Bosákbus, Probobus a Nerabus. A nyní bude kupovat dalšího, ČSAD MHD Kladno. Ale to pro většinu cestujících asi nebude nic znamenat, tak doufejme, že to ani žádnou špatnou vlastnost nepřinese. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud máte jakékoliv nejasnosti ohledně tramvajových změn, podívejte se na našem kanále na video Tramvajové linky od září 2016. Sdílejte, lajkujte a u dalšího Expressu příští měsíc. Na viděnou.